Bohemia Motion Pictures uvádí. Já! Jsme tady! Tome, jsme tu! To je ale přivítání. Ale ne pro nás. A proč by ne? Strejda Niall nepřijde. Pojďme ho hledat. Cože? Máme adresu. Kalifornie? To je tisíce kilometrů odsud. Pojedeme vlakem. Dva sourozenci? Vlak jede za 5 minut. To je zázrak. Jsou to sirotci. Jako my. A jejich nový kamarád? Nemůže mluvit? Ten pohled mluví za vše. Směješ se, jasně, že jsme kamarádi. Promiňte. Zpátek jeden. Míří do divočiny? Najít si nový domov. Co se s nimi chvíli pomazlit? Ne, to není dobrý nápad. Hele, náš vlak! Já ti říkal, že to není dobrý nápad. Už se nám nic zlýho nestane, vy? Zmocnice vlaku bude brnkačka. Vaše cesta končí. Ani hnout. Už to nevydržím! Tak dělej! Pojď si pro mě! Ne, ne, ne! Ty zelený, ne! A co je s nimi? Nejedla jsi je, že ne? Buffalo Kids. My dobří. My přátelé. Proč na mě mluvíš tak pomalu? Buffalo Kids v kinech od 3. října.